Takže čau, já vás zdravím, tady je Velký Dave a vítám vás u přivítání na channelu po dlouhé době, opravdu asi rok a půl, možná díl, já nevím, je to hodně dlouho, co jsem nenatočil video. Jsem se konečně rozhodl, že si nebudu zakládat žádný jiný channely nebo takový a budu prostě pokračovat jako klasický Dave, jak jste ho znali, a byl takový ten blázen, že jo, vůl a takovéhle věci. A já jsem, nevím, jestli jsem vyspěl, to si nepřipadám zase. A mám tady někoho, kdo by vás chtěl pozdravit, je to můj bratránek, je to Skris, odebírejte ho, je to Frája. Nevím, kolik má odběrů, asi něco málo přes 40. Já už se ani sám nepamatuju, kolik mám, ale chtěl jsem vám hlavně říct, že se chystá jeden projekt, jako takový přivítáníčko, a je to film. Kvůli tomu mám tyhle brejle, protože to teďka točíme. Jsme v lese, už máme nějaký scény natočený a točí se to hlavně v tom lese. Překvapivě, jako to by vás asi nenapadlo, když jsme v lese. A tyhle brejle jsou sluneční. Překvapivě, že jo? Můžu si je dát jako pro větší drsnotu, jakože se vůbec nejsem drsnej a teď se asi vidíte, co? No čau! No tak já si je zase sundám, aby to nevypadalo nějak blbě. Tyhle si nechám a se vám moje tvorba pokračující bude líbit. A my jdeme točit, aby jsme to stihli ještě dneska, takže mějte se fanfárově, užívejte života a i ty se rozluč. Čau, čau.